Máme čas, Fenix Craftě zve do světa, kde zábavu najdeš se zas a zas. Survival hra, kde každý den je lepší než ten před. Na Fenixu srdci světu, temné dungeony a pozorné děsů. Speciální itemy tu u nás máš, tak na co stále čekáš? Spoj síly s přáteli, vytvořte tým. V této hře si každý najde to svý. Příběhy, dobrodružství a smích. Fenix Craft je tvůj svět, kde vítězíš. Druhy tunelů, tuto chceš mít. Každý den je něčím speciální. Vlastní obchody si vytvářej a jednou budeš milionářem. Přidej se k nám, objevovat Fenix svět. Dobrodružství u nás začněte hned. Hraj tvoř a žij jako hrdina. Fenix server, ten příběh začíná. Na Fenixu srdci světu.